Vážení hosté, vážení přátelé, vítám vás na vernisáži obrazu pana Vladimíra Kyseliova. Srdečně vás zdravím. Úvodní slovo přednese Jan Vařinka. A zbytek vernisáže obstará sám autor, který performance provede naživo tu svoji práci, což bude jistě zajímavé. Tak vás vítám a přeji vám příjemný zážitek. Vážení návštěvníci, vítám vás na výstavě obrazu Vladimíra Kyseliova. Výstava se jmenuje Barvy hudebních symbolů. Pod tímto slovním spojením si asi těžko dokážeme představit něco konkrétního. Je nám jasné, že se tu nějakým způsobem budou vyskytovat jednotlivé složky tohoto názvu, tedy barvy, hudba a symboly. A přestože celek nikdy není dán pouze součtem jednotlivých částí, ale například i vztahem mezi nimi, a přestože není možné interpretovat části bez ohledu na celek, pokusím se nejprve o charakteristiku těchto jednotlivých složek a jejich postihnutí v díle Vladimíra Kyseliova. Barvy jsou pro malíře, dá se říct, základním vyjadřovacím prostředkem. Barvy jsou ovšem i materií, z které je obraz jako takový stvořen. To, co na obraze vidíme, je vyjádřeno pomocí barev v obou zmíněných významech toho slova. Pokud malý zobrazuje realitu, kterou vidí kolem sebe, většinou zvolí barvy, které nějak korespondují se zobrazovanými objekty. Pokud se ovšem snaží nějakým způsobem stvárnit realitu, kterou vidí uvnitř sebe, ať už je vyvolána hudbou nebo nějakým mystickým prožitkem, barvy se začnou osamostatňovat, začnou žít svým vlastním životem. Možná i proto jsou barvy Vladimíra Kyseliova tolik expresivní, jejich využití vychází z autentického prožitku tvůrce. Ovšem, jak stojí ve známém citátu Johna Donna, žádný člověk není ostrov sám pro sebe. To platí na vnější i vnitřní úrovni. Vnímání barev bylo vždycky určitým způsobem podmíněno kulturně. Je to zakotveno už v jazyce. Barevné spektrum, které je ve skutečnosti plynulé, si pojmenováním rozdělujeme na části. V každém jazykovém prostředí pak může být jinde například hranice mezi modrou a zelenou, přestože příslušníci obou skupin uvidí stejnou barvu. Od toho ale můžeme téměř odhlédnout. Malíř určitě nepoužívá barvu podle toho, jak je v jeho jazykovém prostředí nazývána. Je tu ovšem i jiná kulturní podmíněnost. Ta je dána významy, které lidi barvám přisoudili. Naděje je zelená, závist žlutá a podobně. A když půjdeme ještě dál, můžeme například modrou vnímat jako barvu ODS a oranžovou jako barvu ČSSD. I na tom se lidé domluvili. Můžeme k tomu ovšem přistoupit i z druhé strany. Bílá symbolizuje čistotu, protože k tomu má ty nejlepší předpoklady. Je to splynutí všech barev v jednotě. Je to světlo. Možná i proto slavíme narození Ježíška v zimě, kdy bývá sníh. Tohle už není symbol, který by se zakládal na nějaké pochybné domluvě. Tohle už intuitivně vychází z nás, z něčeho, co máme společné. Lidé, kteří jsou schopni vnímat synesteticky, vidí například barvy písmen nebo čísel, ale dokážou barevně vidět například i hudbu, se většinou ve svém vnímání obdivuhodně zhodují. To je důkazem takového vnímání barev, které není podmíněno kulturně, ale vychází z něčeho, co máme tak nějak společné. Oproti tomu hudba, tedy alespoň to, co si pod tím pojmem primárně představíme, je ze tří složek názvu této výstavy kulturně podmíněna asi nejvíc. Slyšel jsem, že někdo lidem ve východní Asii pustil Mozartovo Requiem a oni se smáli, protože jim skladba přišla vtipná. Je to tím, že hudba ze všech umění nejméně napodobuje vnější svět, z velké části je pouze sama svým vlastním obsahem, nejblíže tomu může být asi úplně abstraktní obraz. I v hudbě se ovšem může objevit mimesis, tedy napodobení. Důkazem může být například Olivier Messiaen, jehož portrét tamhle visí, ten se nechal celý svůj život inspirovat zpěvem ptáků.
A pokud dokáže hudba napodobit let čmeláka, pochod na popraviště nebo třeba vrzání dveří, proč by nemohla být nositelkou i abstraktnějších mimohudebních ideí, třeba tak, jak si to představoval největší Vladimírův idol Richard Wagner. Napodobení ideí je vždycky větší úkol než inspirace světem kolem nás, ale nejspíš to opravdu není úkol nemožný. Pokud jste už měli příležitost seznámit se s Vladimírovou knihou Mystéria Richarda Wagnera v obrazech, víte, že Vladimír Kyselyov není žádný umanutý Wagnerián s klapkami na očích. Snaží se vidět symboliku Wagnerových oper v těch nejširších souvislostech. Výjevy z germánské i křesťanské mytologie dává do souvislosti s náboženstvími a filozofiemi celého světa. Je až neuvěřitelné, kolik spojujících prvků dokáže mezi všemi těmi rozdílnými kulturami ve svých vizích najít. To nám může být důkazem, že numinózní náboženské prožitky nejsou ve své podstatě podmíněny kulturně. Jsou známy případy, kdy se subjekt z úplně jiného než křesťanského prostředí ztotožňoval s ukřižovaným Kristem, přestože jeho příběh ani symboliku prakticky neznal. Stejně tak například u nás s indickou bohyní Káli. Tyto výjevy a postavy tedy patrně pocházejí z našeho vnitřního světa a co víc z našeho společného vnitřního světa. Kristus se narodil v Brně, stejně tak jako v Betlémě, protože i tam žijí lidé se stejným kulturně nepodmíněným duchovním základem. Obrazy Vladimíra Kyselyova jsou tedy spojením mezi vnitřním a vnějším, mezi individuálním a kolektivním, ale taky mezi hudebním a výtvarným. Toto poslední spojení se děje v různých rovinách, ať už jde o témata z Wagnerových oper, abstrakce na základě dojmů z hudby, nebo o portréty skladatelů s nějakými atributy, díky čemuž připomínají téměř portréty svědců. Hudba se ovšem vždy odehrává v čase a hlavně se v čase proměňuje. Hotový obraz se proměňuje už pouze na základě vnějších okolností. Na druhou stranu, tvorba obrazu je živý proces, který může být hudbě v mnohem blízký. Vladimír Kyselyov se nám dnes pokusí zprostředkovat něco, s čímž předpokládám většina z nás nemá zatím žádnou zkušenost. Budeme svědky vzniku obrazu za zvuku hudby. Autor zvolil skladbu Svěcení jara, což zní na jednu stranu překvapivě, protože Igor Stravinský, který ji napsal, stál vždycky v jakémsi myšlenkovém protikladu k Richardu Wagnerovi. Na druhou stranu to dokládá Vladimírovou otevřenost k různým vlivům, různě zdánlivě protikladným. Já vám nyní děkuji za pozornost a přenechám prostor Vladimíru Kyselyovovi a jeho performance. Vážení přátelé, srdečně vás tady vítám. Děkuji moc Babinkovým za pozvání a tady za krásný úvod. A teď vás poprosím o 30 minut bez mluvení, pokud vás můžu poprosit. Jste už v tom kruhu, což jsem chtěl, abyste byli vlastně v kruhu kolem toho prostoru, kde se tady bude malovat. A bude to během 30 minut namalovaný obraz inspirovaný Stravinského Svěcení jara, po kterém ještě bude následovat komentovaná prohlídka obrazu, takže pak vám k ním řeknu, co budete chtít té symbolice a k těm významům. Tak.
Děkuji.